večer, děkuji ještě. Dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Děkuji. Já teda, dámy a pánové, sleduju s velkým napětím ty úvahy o tom, že pracovní týden by byl jenom čtyřdenní, což je celoevropská diskuze o tom. V tom myslím, že jsme byli vždycky napřed, protože u nás vlastně už asi 30-40 let je čtyřdenní pracovní týden, protože ten pátek je jenom takový zakončení dopoledne většinou. A i tak, i když je to dopoledne, tak většinou vám řeknou přijďte někdy v týdnu, protože pátek už tam tak nepatří. To se říká, že je malá sobota, že jo. Pak máme sobotu, neděli, pondělí. To jako všichni známe, že říkáme takhle po neděli, na nás tím nechoďte a tak dále. Čili vlastně dá se říct, máme úterý, středu, čtvrtek, čili nám nic neubyde, ty tři dny nám zůstanou a zbytek, ať si svět upraví, jak potřebuje. A bude hezky, když bude v pátek volno od rána. A ještě zajímavější je ten druhý nápad, je ten nepodmíněný příjem, že bychom všichni brali peníze, aniž bychom pracovali. To už je takový nakročení do ráje. Teda jde o to, kolik bude ten nepodmíněný příjem, že jo. Ale jinak se obávám, že tohle všechno bude něco stát. Uvidíme, co a kolik.